Mám 74 let, artritidu v rukou a dopis v kapse, který čtu každou noc ve 4 ráno. Napsal jsem manifesty, které vzdorovaly režimu. 20 zim jsem zametl ulice Prahy, abych se nesklonil. Přežil jsem STB, rozvod, komunismus i demokracii. Věřil jsem, že hrdost je jediná věc, kterou mi nikdo nemůže vzít. Pak jsem v archivech našel bratrovo jméno a pochopil jsem, že hrdost nebyla odpor. Byla to zbabělost v jiném oblečení. Bratr zemřel v březnu. Já se nikdy nezeptal. Nech mě ti říct, co stojí mlčení. Vyrůstali jsme na Žižkově, dělnická čtvrť Prahy, která vždycky produkovala víc rebelů než konformistů. Táta byl soustružník. Zemřel v roce 1959, když mi bylo 10 a Karlovi 6. Máma, učitelka na základní škole, nás vychovala s přesvědčením, že inteligence je jediné dědictví, které nikdo nemůže zkonfiskovat. Šel jsem na univerzitu. Karel, o 7 let mladší, přišel po mně. Železniční inženýrství. V srpnu 1968 jsme byli spolu, když sovětské tanky vjeli do Prahy. Mně bylo 21, jemu 14. Vzal jsem fotoaparát a fotil vojáky. Karel stál za mnou, držel se za ruku s přítelkyní. Třásl se. Neboj se, řekl jsem mu. Nemůžou zabít všechny. Karel odpověděl, můžou zabít dost. Oba jsme měli pravdu. 70. léta nás rozdělila s chirurgickou přesností. Přišel jsem o katedru, o právo publikovat, o služební byt. Začal jsem zametat ulice. O víkendech jsem se setkával s intelektuály degradovanými jako já. Bývalými profesory, kteří teď řídili výtaj. Bývalými novináři, kteří čistili veřejné záchody. V lednu 1977 jsem podepsal Chartu 77 spolu s 241 dalšími občany. Byl to akt, o jehož důsledcích jsme všichni věděli. Karel, když se mu zavolal, řekl jen, Mirku, máš malé děti. Odpověděl jsem, právě proto. Zavěsil. 4 měsíce jsme si nevolali. Co jsem nevěděl, co jsem zjistil až 32 let později ze žluté složky v Ústr, bylo to, že v roce 1979 přišli 2 agenti STB do Karlova bytu v Nuslích. Karlova žena Jana byla 4 měsíce těhotná. Agenti vysvětlili, že Jana bude přeložena na nucené práce do Mostu, pokud Karel nebude spolupracovat. Nechceme moc, řekli. Jen nám říkejte, kdy a kde se setkávají přátelé vašeho bratra. Karel podepsal závazek spolupráce s krycím jménem Technik 14. listopadu 1979. Po 3 schůzkách jsem byl poprvé zatčen. Byl jsem ve vazbě 3 měsíce. V roce 1981 dalších 8. Vyšel jsem ven jiný člověk. To řekla Hana, než v roce 1983 požádala o rozvod. Řekla to jako obvinění. Teprve teď chápu, že to byl popis. Sametová revoluce přišla v listopadu 1989 a plakal jsem na Václavském náměstí s 1 milionem lidí. Karel byl taky v davu. Objali jsme se, aniž bychom přesně věděli, co ten obětí obsahuje. Byl jsem znovu přijat na univerzitu. Vydal jsem 3 knihy o disidentském divadle.
V roce 1997 jsem dostal vyznamenání od prezidenta Havla. Karel pokračoval jako inženýr až do odchodu do důchodu v roce 2005. Obědvali jsme spolu jednou za měsíc, první neděli. 2 hodiny jsme mluvili o fotbale, o počasí, o dětech. Nikdy o roce 1979. V říjnu 2009 jsem šel do Ústavu pro studium totalitních režimů a vyžádal si svůj spis. 847 stran. Na straně 203 jsem našel klicí jméno informátora, který nahlásil místo 3 konspiračních schůzek v letech 1980 a 1981. Schůzek, které vedly k mým zatčením. Krycí jméno bylo Technik. Registrační číslo vedlo ke skutečnému jménu. Karel Blažek. Bratr. Seděl jsem v čítárně ústavu 40 minut. Stránka přede mnou se nepohnula. Pak jsem složku zavřel, zaplatil za kopie a šel domů tramvají číslo 20. V neděli jsem šel na oběd s Karlem. Mluvili jsme o fotbale. Sparta prohrála s Olomoucí. Karel byl rozčarovaný. Já jsem jedl svíčkovou a přikyvoval. Tak to šlo 14 let. Čekal jsem, že se omluví první. To jsem říkal Lucii, když jsem jí v roce 2021 opilý slivovicí poprvé za dekády konečně řekl o archivech. Řekl jsem to jako racionální vysvětlení, skoro s hrdostí. Byl jsem obětí, byl jsem zrazeným. Bylo na viníkovi, aby udělal první krok. Lucie mlčela dlouho. Pak řekla: Tati, měl si s ním mluvit, dokud byl čas. Neodpověděl jsem. Ondřej, o tom jsem nevěděl. Zjistil jsem to až po Karlově smrti. Syn si v roce 2015 sám dohledal Karlovu spolupráci v archivech při výzkumu pro akademický článek. Nikdy mi neřekl, že ví. Když jsme se vídali, oba jsme chodili kolem díry v zemi a nikdy na ní neukázali. V září 2023 nechal na mém stole bez komentáře fotokopii akademického článku o koercích informátorů ze strany StB. Statistiky, kontext, humanizace spolupracovníků. Přečetl jsem to. Synovi jsem nic neřekl. Složil jsem článek a vložil ho do procesu. Karel zemřel 17. března 2023 na infarkt. Bylo mu 69 let. Na pohřbu mi Tomáš, Karlův syn, 49 let, oči modré jako otcovi, podal obálku. Řekl jen: Táta chtěl, abyste to dostal. Šel jsem na záchod hřbitovní kaple a četl. Byl to dopis psaný v roce 2011. Karel v něm vysvětloval, že byl v roce 1979 vydírán, že agenti StB hrozili Janě nucenými pracemi, pokud nespolupracuje. Že spolupracoval 2 roky, že pak žádal o vyřazení, že ho nevyřadili. Dopis končil slovy: Čekal jsem, že se zeptáš. Až do posledního roku jsem čekal, že mi dáš šanci vysvětlit. Nikdy si se nezeptal. Vyšel jsem ze záchodu se suchým obličejem. 3 dny po pohřbu jsem se vrátil na Olšanský hřbitov sám. Neměl jsem květiny. Uvědomil jsem si, že nevím, kde se kupují, a tohle zjištění o sobě mě zasáhlo víc, než jsem čekal. Stál jsem před náhrobkem 20 minut. Položil jsem ruku na studený granit. Artritída zabodla. Řekl jsem potichu česky nikomu:
Přišel jsem pozdě. Stará žena u vedlejšího hrobu se na mě podívala bez zvědavosti. Schoval jsem dýmku do kapsy, otočil se a šel pomalu ke vchodu. V tramvaji zpátky do Davids jsem vytáhl dopis z levé kapsy kardigan a znovu přečetl poslední řádek. Složil jsem ho zpátky. Díval jsem se z okna. Lucy volá každou neděli v 11. Tati, byl jsi u lékaře. Tati, jíš. Tati, nemůžeš zůstat sám v tom bytě na věky. Když jsem byl příliš dlouho sticha, řekla: Tati, strýček Karel odešel před 6 měsíci. Je normální být smutný. Pomyslel jsem si, ona neví, že to není smutek. Ale v dubnu jsem zavolal Lucii zpátky, mimo nedělní hodinu, což ji překvapilo. Lucko, řekl jsem, já vím, že vy s Ondřejem víte o archivech. Ticho na lince. Proč jste mi nic neřekli? Lucie odpověděla po chvíli. Čekali jsme, až nám řekneš ty. Věta dopadla do telefonu jako kámen do studny. 14 let jsem se cítil jako jediný, kdo nese tuhle tíhu. A nebyl jsem. Moje osamělá volba byla taky iluze. V červnu mě pozvali přednášet na Karlově univerzitě. Konference o disentu. Čest pro veterána. V místnosti bylo 30 lidí, polovina mladých badatelů. Doktorantka představila výzkum o nucených spolupracovnících StB, nátlak, vydírání rodin, spektrum mezi obětí a viníkem. Poslouchal jsem. V diskuzi mladý badatel citoval hypotetický případ. Můžeme morálně soudit někoho, kdo spolupracoval pod přímou hrozbou rodině. Rozdíl mezi disidentem a spolupracovníkem začíná vypadat jako luxus těch, kteří neměli závislé osoby. Všichni se obrátili na mě. Živá reference. Pamětník. Otevřel jsem ústa, abych dal odpověď, kterou jsem dal 50krát na 50 konferencích. Ale místo toho jsem řekl velmi pomalu. Můj bratr byl nuceným spolupracovníkem. Dozvěděl jsem se to v roce 2009 a nikdy jsem mu neřekl, že vím. Zemřel v březnu. Absolutní ticho. Máte pravdu, že ty kategorie komplikujete. Odešel jsem z místnosti před otázkami. Na chodbě jsem se opřel o zeď a počkal, až přestane být srdce do uší. Nebylo to zhroucení. Bylo to jako žebro, které praskne, bolestivé, úlevné, nevratné. V srpnu jsem vzal vlak do Olomouce. Ondřej otevřel dveře s viditelným překvapením. Manželka uvařila svíčkovou. Vnuci šli brzy spát. Po večeři jsme zůstali sami v kuchyni s čajem a mlčením. Vytáhl jsem Karlův dopis z kapsy a položil ho na stůl bez slova. Ondřej se podíval na dopis, pak na mě. Četl si. Asi 300%. Ondřej otevřel, přečetl znovu. Věděl obsah, Tomáš mu poslal kopii. Táto, dědeček Blažek říkal, že jste si s Karlem podobní. Byli jsme. Tak proč je to tak těžké? Díval jsem se na artritické ruce na stole. Protože 50 let jsem byl člověk, který odolal. Jestli Karlovi odpustím, kdo jsem? Ondřej neodpověděl hned, pak řekl, jsi bratr, kterého čekal. Neplakal jsem.
Ale mlčel jsem tak dlouho, že čaj vychladl. Profesor Kovář zemřel v roce 1994, ale je pořád přítomný v každé knize na mé polici. Byl mým mentorem, taky signatářem Charty 77, taky vězeň. Říkával: Mirku, odpouštět neznamená zprostit viny. Znamená to odmítnout nechat zločin druhého stát se tvým trvalým vězením. Tu větu jsem četl v jeho poznámce na okraji Havlovy hry v červenci 2023. Díval jsem se na ní dlouho. Pak jsem pod ně napsal třesoucím písmem artritidy. Pochopil jsem pozdě. Ale pochopil jsem. 16. srpna 2023 jsem se probudil ve 4 hodiny a 6 minut ráno. Ne ve 3:47. Poprvé za měsíce jsem spal až do alarmu. Vstal jsem. Zapálil abajur z mosazového lampy. Vytáhl jsem Karlův dopis, teď pomačkaný od tolika čtení, inkoust na některých slovech rozmazaný od měsíců přehmatávání. Sednul jsem k konsule 232. Té samé, na které jsem psal samizdaty. Začal jsem psát. Nebyl to esej, nebyl to manifest. Byl to dopis Karlovi. Vědomí, že Karel ho nepřečte. Vědomí, že je pozdě. Psaní přesto. Psal jsem 2 hodiny a 40 minut. Ruce bolely. Třes byl v noci horší. Dokončil jsem. Přečetl od začátku. Přejel rukou po posledním řádku. Přeložil. Vložil do obálky. Napsal na obálku: Karel Blažek, 1953-2023. Nezalepil. Položil na fotografii, která ležela otočena lícem dolů měsíce. Otočil jsem fotografii nahoru poprvé. Karel a já na Vltavě, léto 1967. Karlovi je 14 let a směje se na něco mimo záběr. Mně 21. Dívám se na mladšího bratra s výrazem, který jsem tehdy nedokázal pojmenovat. Teď dokážu. Byl to hrdost. Čekal jsem, že se omluví první. Rozumím té větě teď jinak. Celá léta jsem si říkal, že čekám z morálních důvodů. Byl jsem obětí, bylo na něm udělat první krok. Ale pravda je jednodušší a těžší zároveň. Věděl jsem v nějaké hlubší vrstvě, že Karel bude mít vysvětlení, které změní všechno. Že pokud se zeptám, budu muset odpustit. Nebo zjistit, že hněv, který mě živil 14 let, je složitější, než vypadal. Čekat na jeho omluvu byl způsob, jak se k tomu nikdy nedostat. Normalizace nás naučila přežívat mlčením, nedůvěřovat, uchovávat informace jako mocenskou měnu. Nikdy neukazovat zranitelnost, která by mohla být použita proti nám. Vzdoroval jsem režimu celý život. A aniž bych si to uvědomil, vtělil jsem do sebe jeho ústřední mechanismus. Mlčení jako ochranu. Karel taky. Oba Blažkovi přežili STB a skoro nepřežili jeden druhého. Jsou to 4 měsíce, co jsem napsal ten dopis. Tomáš zavolal minulý týden. 3. hovor od pohřbu. Tentokrát jsem mluvil víc, než poslouchal. Vyprávěl jsem mu o Karlovi, když mu bylo 14, o létě na Vltavě, o tom, jak se smál věcem mimo záběr. Tomáš byl ticho chvíli, pak řekl:
On se tak smál celý život, víte. Vždy na něco, co ostatní neviděli. Lucie přijede na oběd příští neděli. Ondřej přiveze vnuky na Vánoce. Není to spravené. 60 let neopravíte za 4 měsíce. Ale je to začátek. A v 74 je začátek dost. Jmenuji se Miroslav Blažek. Je mi 74 let. Mám artritidu, špatný spánek a 5 let, jestli mě nepodvede srdce. Bratrův dopis nosím pořád v kapse. Ale fotografie na Vltavě teď stojí na polici lícem dopředu. Kovář měl pravdu. Odpouštět neznamená zprostit viny. Znamená to odmítnout nechat zločin druhého stát se tvým trvalým vězením. Čekal jsem, že Karel udělá první krok. Ale vězeň, který čeká, až mu někdo jiný otevře dveře, to není hrdost. To je jen jiný druh kapitulace. Dveře byly vždy otevřené. Já jsem jen nechtěl ven. A ty? Nechal si někdy přejít příliš mnoho času, než si poprosil o odpuštění, nebo se zeptal na něco důležitého. A uvědomil ses to až tehdy, když bylo pozdě. Co tě zastavilo?